Tak, můj mobilní zvukový telefon. Dětka. To je trapný. To není ono. Pane bože. To je strašný. To je rodičovský zámek, jo? Bude vám naúčtováno 25 korun pro zakoupení melodie. Stiskněte 2. Melodie byla přidána do vaší galerie. Pro nastavení melodie jako výchozí pro celý den stiskněte 1. Pro přiřazení melodie konkrétnímu volajícímu stiskněte 2. Pro nastavení časového intervalu přehrávání chystáte se přepsat existující profil. Pro potvrzení stiskněte 1. Furt jednička, to je šílený. Profil byl úspěšně změněn. Zničen. Pro žádné novinky stiskněte. Furt dáváš ještě, vlastně to... Jo, už to natočím. Furt